Je tady září, pokud jste dítě, šli jste do školy a Meg vás to štve, to chápu. A pokud jste rodič, museli jste kupovat ten nesmyslný back to school merch youtuberů svýmu dítěti, to je taky na prd, to chápu. Mimochodem, jí batohy jsou pořád skladem. Sorry rodiče. Máme tady ale tematický video a to jsou ty nejšílenější školní pravidla z celého světa. A aspoň si třeba uvědomíme, že české školství není tak špatný, čemu se nechci věřit, ale třeba v Americe na 40. místě je zabanování za Pepsi tričko, který si student vzal na nějaký Coca-Cola den, kdy prostě, já nevím, byla ve škole oslava Coca-Coly, nevím, co se to v Americe děje, ale student tam z trolu přišel v Pepsi tričku a prostě dostal za to nějakou poznámku nebo byl suspendovaný. To znamená, že asi po škole. Jo, tohle budou fakt divný školní pravidla. Jdeme dál. 39. místo, Francie. Škola zakázala kečupy, protože prej obsahují velké množství cukru. Podle mě v českých jídelnách se kečup ani nedostává, takže to ani nemusí řešit. V Japonsku, jo, pozor, oni nemají učitele na záskok, to znamená, že v případě, že ten učitel chybí, tak je prostě hodina zrušena a studenti mají volno, tak to je dobrý. Já myslím, že tady budou jenom špatný pravidla, ale hej, tohle bych uvítal i v českém školství. Co vy? Bojím se ale, že bude o dost hůř. V Indii si musíte olejovat svoje vlasy, aby vás prefekti jako nepotrestali, to znamená, já nevím, abyste neměli moc rozčepířený vlasy, já bych hrozně dostal bídu. Ale tak, jsou to Indové, ty jsou divní sami o sobě. Minimálně ta jejich kultura. Indové, neberte si to osobně. V Jižní Africe se nesmí rodiče združovat na parkovišti, aby jako drbali ty ostatní. Mě zajímalo, jak je to tam někde napsaný. Si máte parkoviště a tam cedule. Prosím, nepomluvejte ostatní, nebo bude to horší. Věřte mě, protože 35. místo v Austrálii, řekli byste vyspělá země, jo, všechno tam je super, jsou zakázaný červený propisky, respektive propisky s červenou barvou, protože červená prej je jako negativní a je tam preferovaná zelená, protože ta je teda prej asi pozitivní. Ale tak jak chcete pozitivně napsat 5 na vysvědčení, klidně bych použil červenou. V Japonsku, tomu se nedivím, jsou zakázaný vztahy mezi studentama, aby se studenti mohli jako soustředit na vzdělání. Zajímalo, jak to jako kontrolujou, že prostě šáhneš na houku, bam, vyhozat ze školy, nebo já nevím, tak líbačky na záchodě, tam je snad nikdo nenačepe, ne? Nebo já nevím, jak se to dneska dělá. Samých mladých let, to jsme všichni na škole ještě byli nevinní, to se jako, teď už se ty děti tady, já mluvím jak boomery, že jo, já radši přestanu. V Saudské Arábii nesmíte mít oranžovou uniformu, evidentně tam je oranžová barva spojená s pohřbama, tak možná tam nosí oranžovou na pohřby, já nevím, to je jako kdyby tady v Česku zakázali černý trička, no, dobře. Na Novém Zélandu je povoleno chodit do školy bez bot, ježiš, to bych miloval, já miluju chození bos, mých noh nedostanete. V poslední době se mě na Instagramu hromadí žádosti o fotky mých chodidel. Nabízím něj prachy, hádám, že bych je nikdy nedostal, hádám, že to chodí i vám. Takže bych rozjel OnlyFans s mýma nohama? Promyslím to. Čím víc random věcí v tom videu, tím víc random myšlenky mám. Sorry. V Číně jsou povinný šlofíky během odpoledních vyučování, aby se jako děti cítili víc fresh. Hej, tak tohle by mě ani náhodou nevadilo. Já jsem ty škole spal stejně a dostával jsem za to poznámky. V Británii, OK, to je zajímavý, máte zakázáno se hlásit, že to jako dává každému studentovi jako šanci se zapojit do třídy jako vyrovnaně. Jakože když se přihlásím, tak ten, kdo má jako delší ruku, tak má výhodu, nebo já to nechápu, ale tak se asi překřikujou, to by v Česku určitě nefungovalo. A v Japonsku, pokud to chápu správně, je zakázáno si holit nohy a nosit make-up, že to je považovaný jako za rozptylování. To nevím, jak by se líbilo holkám. Schválně si chodíte do školy, kluci, hlavně. Napráskejte ty holky, v jaký třídě už se jako dnešní holky do školy líčí. Já si pamatuju, že u nás to bylo třeba až v 8. 9. třídě se zašli líčit. Dneska se obávám, že už to bude třeba ve 3. třídě. Holky, pokud jste na základní škole, nebo vlastně kdekoliv, jste krásný i bez make-upu, jo. Já vím, že to potřebujete slyšet, ale je to tak, nemusíte to přehánět. Skoro do školy, tam se chodí spát, možná občas něco naučit. Na make-up budete mít dost času po zbytek celého života. V Americe je na nějakých školách zakázáno si dávat jako high five a objímat se, protože některé školy věří tomu, že je to v rozporu se studentskou akademickou zkušeností. Tohle kdo tam vymýšlí, to jsou takový bláboli, jako v Americe se tomu nedivím. Amerika je obecně plná divných zákonů, to můžeme dát někdy jindy, ale tohle je fakt divný. V Austrálii ve svých ročenkách, to jsou ty knížky, které máte třeba na konci studia, jsou zakázané akronymy jako třeba LOL nebo OMG. Určitě kvůli tomu, že ty učitelé neví, co to znamená. V Británii obecně, aby toho nebylo málo a aby byly jako v divnosti na stejné úrovni jako Austrálie, tak je zakázáno vyhrávání. To znamená, že když je tam jakákoliv soutěž, tak podle mě prostě nemají vítěze. A to je kvůli tomu, aby se jako nikdo necítil ublíženě. Když nevyhrajete, klidně se cítíte ublíženě. To je přece zkušenost, která se vám velice hodí do života, protože nevím, jestli jste to věděli, ale jako běžně v životě úplně jako každý den nevyhráváte. A to neplatí jenom ve sportech, ale ve vztazích, v kariéře, ve všem, jo. Takže jestli se to ve škole naučíte, tím podle mě líp. Ale britský zákonodárci si to evidentně jako myslí jinak. Bohužel, jestli jsem ten divný já. V Kataru, a tomu se nedivím, nesmíte mít odhalený ramena, to je trošku smutný, ale bohužel pořád žijeme v takovémhle světě. Jo, v Německu naopak, což je podle mě i v Česku, se často dávají takový ty kornouty těm prvňáčkům s hračkama nebo bonbonama, že to má jako symbolizovat změnu v jejich životě. Jo, hej, jestli mi někdo kdykoliv dá hračku nebo jako bonbon, když půjdu do první třídy, já si stěžovat nebudu. V Americe je zakázáno se sdružovat ve skupinách větších než 5 lidí, protože tam prý věří, že jako ty neplechy se můžou stát pouze ve skupinách 5 a víc. Jako, když jste 3, tak průsery dělat nemůžete, ne? To dává smysl přece. V Japonsku, a tohle by se hodilo i v českých školách, což mimochodem my jsme kdysi třeba hrabali listí kolem školy, jo, ale tady prej musíte jako občas mít třídy i koupelny, abyste se naučili zodpovědnosti. Topový pravidlo za mě. Pak se nastěhujete sami do bytu a zjistíte, že ta koupelna se sama neuklidí, takže by se to hodilo. V Americe zase vám neprodají prostě na nějakých školách jako sladkosti. Už takový problém s obezitou. Íránu se tomu taky nedivím, nemáte stejný třídy pro kluky a holky dohromady. Prostě zvlášť. V Americe zase některé školy jako zakazujou slavení jako třeba Vánoc, aby neofenduli studenty, který vyznávají jiný náboženství. A oni mají problém extrémně s rasismem a zavedou se ho ve školách. Wow. V Japonsku prostě máte mega průser, když přijdete pozdě, což jako hej, takhle funguje celá ta země, ještě že je to učí ve školách. V Americe vám prostě zakážou vybíku, protože prostě to jsou jako lidský cíle a to samozřejmě nejde, tam s tím mají mnohem větší problém, o tom se tady radši bavit nebudem. V Číně na nějakých kolejích nedovolujou jít na záchod v noci, to je hrozný. V New Yorku, to jsem nevěděl, jsou zabanovaný nějaký jako citlivý slova, jako třeba chudoba nebo rozvod, což by mohlo vyvolat jako bolestivý vzpomínky v dětech. Američani, já se nedivím. Zároveň si tam nemůžete jako dávat jako pozdrav pěstičkama, protože prej byste se náhodou mohli trefit někomu do obličeje. Určitě. V Peru máte zakázaný prostě léky proti kašli, že jsou to prej drogy. V Americe máte zakázáno jako asi axe deodoranty nebo asi všechny deodoranty, že jako to tam prej studenti přeháněli a ostatní měli alergické reakce. Nemohlo to třeba být tím, že tam bylo vedro. V Británii, a tomuhle se mi těžko věří a blížíme se do finále, 9. místo, máte zakázanou mít nejlepší kámoše, aby jako zabránili tomu traumatu, když jako se s někým jako rozejdete. To není možný. V Japonsku mají studenti zakázáno nosit více jak takových těch náramků pro štěstí. To mi připomíná, tady byste mělo zavíst s náramkama youtuberů, protože nějaký děti podle mě jednu ruku tahají po zemi, kolik tam mají těch náramků. Věřte mi, dost často jsem to viděl, ale klidně si můj náramek kupte. Houseshop.cz, nemám problém, klidně 20. Dejte to spíš na nohy, ale v Japonsku mě to opět nepřekvapuje. V Jižní Africe, když jako budete hodně zlobit, tak budete mít po školu, ale bude to v sobotu. Tak to je ten nejhorší trest, co můžeš mít. Počkej, 6. místo. V Japonsku nesmíte mít kudrnatý vlasy a i když je máte kudrnatý přírodně, tak si je musíte žehlit. Co? Jako pokud jste ho dáte mi za pravdu, ale žehlit si vlasy každý den je extrémní voser. Ne, že bych s tím jako měl zkušenost, jo, ale tak víte co, znám nějaký holky, ale hlavně to ty vlasy přece hrozně ničí, ne? Kriste pane, Japonci jsou divný, já už tam tak těším. Za měsíc tam jedu, tak vám řeknu. V Bangladeši rozhodně nikomu nedávejte palec nahoru, protože to tam znamená urážku, takže ve školách máte smůlu. V Namibii můžete holkám ve škole jako je oslovovat jako on nebo jako chlapskýma jakoby přízvoslovíma, protože to tam prej je prostě povolený. Okej. Takže on Tereza byl na prázdninách. Wow. V Americe máte povolený jenom 3 pauzy na záchod každý semestr ve škole. To je blbý. A jdeme do finále. 2. místo. V Afghánistánu, když vedle sebe sedí kluk a holka, tak mezi sebou mají závěs. Ježišmarja, to je hrozný. No a poslední místo. Amerika. Genderově neutrální neutrální jména a v Nebrasce je studentům nařízeno používat jako pohlavně neutrální jména, jako třeba růžoví tučňáci. Otázky, jestli to platí jako ve sportech, anebo jako Honzovi vedlejší lavice musíte říkat čau, Honzo, teda růžovej tučňáku. Naše školy možná nejsou tak divný a pokud jste se tam teď vrátili, tak to přežijte ve zdraví a berte to pozitivně. Už jenom 10 měsíců a jsou prázdniny. Mějte se krásně.